No, takže vás vítám na dalších Lightning Talkcích. Máme, myslím, asi 4 příspěvky. Přičemž první je můj, takže já si rovnou začnu. Hned jak najdu svou pravou skrýnu. Můj příspěvek, který jsem měl připravit na minule, se týká opět tohoto zařízení, té elektronické čtečky Kindle. Ne protože by mě to téma tak drželo, ale protože už jsem, když jsem o tom mluvil minule, tak jsem to měl ještě moc nový. A minule se mi sesypal notebook, takže jsem o tom neměl prezentaci připravenou. Takže o tom budu povídat dneska. Já jsem si tak jako říkal, že když je to prostě zařízení, které se připojuje na Wi-Fi u mě doma, tady v Brnlavu, tak že by mě zajímalo, co je tam uvnitř a jak to tam jako vypadá tak. Tak jsem začal trošku hledat, něco jsem si o tom zkoumat. Mimo jiné, už jsem tady ukazoval minule rozebraný kousek, tak kromě toho, co už jsem říkal, že tam baterka Wi-Fi dá, tak tady na kraji to zařízení má takový úzký otvory, dva, který samozřejmě zvenku není vidět, co to je a co to dělá, ale když to člověk rozebere, tak zjistí, že jeden z nich je takovýhle konektor, zajímavý. Tak já jsem samozřejmě nikde nebyl napsaný, nikde se neuvádělo oficiálně, co to jako je zač. Tak první, co mě napadlo, to je ten konektor detail, jak vypadá. První, co mě napadlo a co jsem i našel někde na netu, že na to existují takovýhle ty různý desky, že ty vyskočily na to zařízení, tak nějaký prostě businessman to pojal tak, že vymyslel tenhle ten obal a na tenhle ten konektor prostě napojil lampičku, že jo. To je takový jako business use. No ale není to jenom, že v tom je nějaký prout, ale ve skutečnosti je to sériová konzole. Tady je vidět ten pinout. Takže jsem si říkal, zkusím se na to připojit. S místními hardwareovými konzolníky, jmenovitě se Sargonem, jsme vyrobili takovouhle věc. Je to normální USBčko plus FTDI, který znáte z projektu Brdino. Akorát je upravený, je tam přidaná destička. Tohle je klasický, že jo, Brdino. Je tam přidaná destička, aby tohle komunikovalo na 1,8 V. No a tady je takový jako zbastlený custom konektor, což je kus Cuprexitu, vyřezaný do něj drážky a v podstatě takhle ta plocha je zbroušená, aby se vešla do té díry, protože ten normální kuprec je ještě trošku silnější. Takže tady máme čtyři žíly, propojený přes tohle FTDIčko, tady je nějaký schéma, který bohužel teda není vidět na tom, ale v té prezentaci je to docela čitelný a takhle si jednou že se to zapojí, prostě se to zapojí do notebooku. Tady to do té sériové konzole. No, když se tam člověk zkusí připojit minikobem, tak by se tam měla objevit sériová konzole. Občas je potřeba tadyhle tím power switchem to trošku probudit toho Kindla. Já už jsem tam přihlášený. Normálně se tam objevím prostě takhle TTI prostě. Samozřejmě takhle jako nevíme co, že jo, jako tak normálně slepý člověk má nastavený v tom Kindlu, tam nefunguje. Takže jsem začal vymýšlet, jak se do toho dostat. Jedna z ideí byla zkusit vydělat brute force, prostě jsem se tam zkusil přihlašovat, takže jsem použil nějaký jazyk Expect, což pokud neznáte, tak je takový programovací skript, v podstatě TCL, myslím, že to je, který vám dovolí interaktivně si povídat s něčím,
čímkoliv, třeba s Cisco konzolí nebo s něčím. A na základě toho, vlastně, co se mu vrací za odpovědi, tak on je schopný se schovat, nějak chovat. Jo? Takže víte, že tady používám na připojení k tomu TT USB používám program SOCAT, který se mi to spojí. Pokud se tam na tom terminálu spoustí odpovědi, co mi přijde do toho, mluví hláška Welcome Kindle, dvakrát to otentruje a pak je tam cyklus, který pokud si to řekne o login, tak mu tam pošlu, že se si přihlásil jako root, pokud jsem tam mluvil password, tak mu tam pošlu nějaký řetězec. Problém tohoto samozřejmě je, že je to normální prostě TTI, to znamená po nějakých 10 pokusech nebo tak dostanete prostě penalty timeout a další pokusy až za nějaký čas. Takže tohle nebyl úplně jako způsob, který byl použitelný. Ale myslím si, že je to zajímavý vědět o tom, že ten expert existuje, že se dá na nějaké takové věci použít. Takže co nám můžeme zkusit nějaký takový defaultní jako účty, že jo? Třeba jsme užívat to je default, enter a vydá. Jsme tam, jsme v zařízení, máme nějakého usera. Vidíme, že je to Linux 2.6.26, že to běží na nějakým ARMu a tedy. Dobrý, no tak máme nějaký nezajímavý uživatele, dejme tomu, jako jakýkoliv uživatel na Linuxu jsme schopni číst etc pasu, se bude to nic jako nic zvláštního, že jo? Co už je bude zajímavější, když si vyzvěstujeme etc shadow, tak všichni mají právo číst ten soubor. Dobře, takže tady vidíme, že tam je ten uživatel default, že nemá žádný heslo, to už víme, že jo, tak jsme předpokládali, že na tohle to bude. No, je tam i rutovský heslo a je tam ve formátu DES, což znamená, že by nebyl problém ho kreknout. Je tam ještě nějaký uživatel, framework, ten už má trošku lepší formát toho hesla, ten o tom později. Takže můžeme zkusit, začnu o tom uživateli framework, můžeme zkusit předhodit Johnovi, že ten soubor, začít ho krekovat, no a asi to mám asi tak jako vteřinu, než zjistí, že heslo je prostě Mario. Takže taky nic moc jako z bezpečnosti. Dobrý, takže vyzkoušíme uživatel framework, heslo Mario, jsme tam, máme dalšího nějakého uživatele. Pod tímhle uživatelem mimochodem běží to GUIčko, který tady vidíte na tom displeji. Takže co teďka máme? Máme nějaký uživatele bez hesla přístupního, máme nějakého uživatele framework s heslem, máme hashe rootovskýho hesla a víme, že ten rootovský heslo je v DES formátu, to znamená, že to stačí zadat 8 nějakých znaků, aby jsme se přihlásili na roota. Další věc, tak jako mimo, že takzvaný code name, kódový označení, co tomu říká česky, tohohle projektu bylo Fiona. Kódový označení pro vysvětlenou, kdo úplně asi jste to někde slyšeli nebo to. V podstatě, když programátoři, vývojáři pracují na nějakém projektu, tak dřív než to dostane nějaký marketingový název, Windows Vista nebo něco takového, tak se vlastně neví, pod jakým názvem se to bude prodávat, tak se vždycky ten projekt jmenuje nějakým kódovým označením, a vlastně, aby jako věděli, o čem mluví. Že? A ten marketingový název potom se vlastně vymýšlí, že se to třeba začne prodávat, takže může být úplně jiný. Takže víme, že kódový označení řetězec Fiona. No a my víme, když si to dáte dohromady, řetězec Fiona, 5 znaků, takže potřebujeme uhodnout další 3 znaky, protože víme, že heslo je tenhle ten řetězec, kódový označení nějaké další 3 znaky. Takže řekneme Johnovi, v podstatě tím forcyklem mu nasypu všechny možné hesla, který všechny možné kombinace těch hesel a pustím ho na ten shadow, že jo. No a 0,2 sekundy máme rutovský heslo. Vyzkoušet, tady ještě problbí. Jo, ty 3 znaky nejsou úplně náhodný. Ty 3 znaky jsou vygenerovaný, je to ten řetězec Fiona, plus MD5 seriové čísla toho zařízení a z ní 3 znaky, 8. až 10. znak. Takže úplně jednoduše, jak zjistit vlastně,
ty tři znaky je, když už tam máme uživatele, splet CPU info, tam je informace o tom, jaký seriový číslo má to zařízení, a vem od toho tři znaky s tím D5-ky. No, tak jsem se začal dívat dál, co tam je v tom. Byl jsem takovýhle pěkný soubor, který už tím názvem napovídá, o co asi bude. Je to soubor, který tam budu mít potom později, jak vlastně vypadá ten systém, ale v podstatě je tam uložený heslo do tohohle výjíčka. Je to v podstatě, jestli vám něco říká YAML Serialized Data, tak v podstatě je to nějaký způsob uložení informací do souboru YAMLovej. A tohle to je vlastně binary div, že dvou fileů. Ten nahoře, když je heslo nenastavení, a to dole je, když je heslo nastavení a je k němu nastavený takzvaný hint. To je takový, když vydáváte heslo a nemůžete si vzpomenout, tak tam máte nějakou nápovědu, že jméno mojí milenky nebo něco nepíše. Když chcete rozkodovat ty serializovaný data, tak existuje takový projekt pro úplný lamy, jako třeba já, Yield Serialize, který se tak stáhnete si nějaký jar jednoduchým příkazem, který vidíte nahoře, to pustíte na ten file a on vám to rozkoduje, jo. Takže tady je vidět, jak vypadá ta struktura, tohle jsou ty samotné data, přičemž SA1 hash toho hesla vlastně je tadyhle v nějakým šíleným kódováním UTF-8, což je default v té javě. Zatím se mi ještě nepodařilo úplně zjistit, jak přesně on to heslo vymýšlí, protože on to není jednoduchý hash toho hesla, ale ještě je to kombinace s nějakým serial IV toho zařízení. Každopádně koukal jsem se dál po těch zdrojácích, ta java, co tam je použitá, tak jsem si dekompiloval. Takhle to běžně vypadá, když je ten Kindle zaheslovaný, že je tam nějaký dialog, zadejte heslo. Když budete chtít někoho hodně nasrat, tak heslo Reset My Kindle funguje vždycky. Kompletně to smaže ten obsah toho všeho, co tam je. Takže prosím, neresetujte mi Kindle, děkuji. Další zajímavá hláška, to nahoře je jako název nějaký proměný, že jo? A to je prostě hláška, tak další hláška, co mě zaujala, když device has been remotely disabled. Nevím, na co to tam úplně používají. To je, jak jsem měl toho rozbitýho Kindla. Tohodle. Tak to mi slibovali, že dál udělají, že mi pošlou zdarma Kindla novýho a na dálku mi rozbijou toho starého. Jo. Víc? Tak je možný, že je to pro tenhle účel. No právě, že když nevíte to heslo, tak tady ještě v tom dialogu vlastně je možnost tam vypsat nějaký text a tam máte, kontaktujte Amazon na tomhle čísle a my vám řekneme prostě, jak se do toho dostanete, no tak zřejmě Reset My Kindle prostě funguje fakt vždycky. Co jsem ještě tak jako obližením toho kódu zjistil, tak že oni na to, aby to nebylo jednoduše čitelný a programatelný a tak na tu javu používají takzvaný nějaký obfuskátor, který se jmenuje Alatory obfuskátor. A v podstatě, když vy jako nemáte informaci o tom, jak oni úplně to zobfuskovali, tak je některý ty poměrně podstatní kusy kódu je dost těžký jako zase zjistit, jak zpátky je dekompilovat. Takže v té javě se ne úplně dobře dá vyznat. Tady je, jo. To je vlastně kus kódu, kde se dělá ten message, jak jsem říkal. To znamená message z nějakého hesla, kontrola na dílku, tadyhle bude to serial ID, no ale bohužel ten dekompilátor vám vymyslí třeba takovýhle strašný jako nesmysl, že jo? Že A rovná se A plus A a A rovná se nul. No prostě zřejmě, když to není schopný dekompilovat, tak pro něho je všechno A. Nevím, ještě jako to možná bude předmětem nějakého výzkumu. A další, že jo, jako prostě věci, které nejsou úplně moc čitelné, jsou tadyhle prostě tyhle ty nesmysly. Zkoušel, že jede GUI? Jo, jede GUI mimo taky. Zkoušel jsem víc těch toolů, no, ale prostě jak je to zaobfuskovaný, tak se s tím moc jako nevěděj rady. No. Všechny napíšel tohle. Tohle konkrétně jede a jede GUI, přesto jsem se na to koukal, že? Ještě nějaký IDEA jsem používal a i Eclipse. Já používám JED se tomu říkám,
Jo, Adel. Tak asi Adel. Jo. Samozřejmě aktualizace toho samotného softwarového obsahu jsou over the air, to znamená, jsou vlastně před Wi-Finou, že jo. Existují, v podstatě po dobu mají nějakých souborů update něco bin, který se tam uloží a ve chvíli, kdy jsou tam uložení, tak vám to oznámí, že tam je aktualizace, dáte to aktualizovat. Úplně stejným mechanismem, že tam se nahraje takovýhle soubor, se tam dostávají různý hacky, jakože si změníte screen saver, nějakou jinou klávesnici si tam dáte a další věci. Stejně se dělá i takzvaný jailbreak. Ta struktura toho souboru je vlastně tahle tabulka. To znamená, je to nějaký file, je tam nějaká signatura, nějaký prostě samotný ten balíček a tedy. A jediný, co vlastně takzvaný jailbreak dělá, takže že do toho systému, do někam do etc. přidá nějaký klíč, který vlastně povoluje to, že ten update zběhne. Amazon tvrdí, že k tomu zveřejňuje zdrojový kódy. Není to tak úplně pravda. Tam na to model se dostanete na nějaký Amazonu, kde jsou údajně ty zdrojový kódy. Ale on zveřejňuje zdrojový kódy jenom od toho, co jsou GPL části toho. To znamená, ta Java, to tam není prostě, to se člověk nikdy nedozví. Existuje stránka, kde je dokumentace k jednu konkrétní části té Javy. To je k těm takzvaným Java kingletům, ale to je jenom část kódu, který vám umožňuje do té věci psát další aplikace. Ale to je tak možná jako desetina celého toho kódu. Takže tady pro představu, co tam asi přibližně je za maličky, který asi běžně znáte. Takhle v pohledu prostě větším vypadá vlastně ten systém. To znamená, někde dole je ten Linux, nahoře je ta Java, někde mezi tím jsou nějaké jako komunikační prostě věci a tak. Webkit, že jo, protože je tam browser a tak. Tohle teda konkrétně, tenhle ten picture of architecture je, myslím, z Kindle Touch, ale předpokládám, že to bude stejný. A proč je to takhle udělané? Proč je to takhle udělané v nějakých forech? Existuje fórum, myslím, že Mobilit se jmenuje, Mobilit.com nebo něco takového, kde se o tom poměrně hodně diskutuje. Proč je to takhle splácaný? V nějaké diskusi jsem se tam učil, že oni prostě tenhle ten projekt koupili, jakoby ten AIM, s nějakým softwarem, začali proto psát něco nového. A nakonec zjistili, že asi to nestihnou přepsat celý, tak to prostě tak nějak jako spáchali dohromady. Nevím, co je na tom pravdy. Já nevím, jestli chcete vidět, jak to bootuje, jako třeba ta věc, že jo? A jo, musím to probudit power switchem. Takže jasno už známe, že jo. Akorát ho možná nemůžu zadat. No super. Zkus to nesat na kýmku. Fuj. Tam jsme měl pivo na 1,2,3. A tohle je moje heslo, no. Pušíte moje heslo, super. Jo. Když to dám reputnou, tak se to chová po mně jako normální systém, akorát jsou tam některé jako specifické hlášky. Tady je zajímavé, že při startu se používá U-boot, což je jako taky otevřený software. A když tady člověk dostatečně dobře mačká,
nějaký enter nebo něco, tak se normálně do toho bootloader dá dostat. To mi teďka asi úplně nepovedlo. Jo, povedlo. Tady je nějaký menu, kterým se to jde smazat, že jo, a updaty tam udělat a tak podobně, přeformátovat to. To já teďka dělat samozřejmě nebudu. Něco mění tam? Tady na to je progress bar. Já, jasně, ok. Tam v podstatě jako nic jiného tady není na tom. No, lépe a suplikant, no tak. Jedna taková nepříjemná věc, když si s ním člověk hraje, tak tam je nějaký... Ono by to šetřilo baterku, aby to dlouho vydrželo, tak ono to nějak elektrický kusy hardware, když to nepotřebuje, to prostě vypíná, že jo. Takže třeba na tomhle mém kýdlu je to docela dost dlouhý ten timeout, ale tady na tom druhém rozebraném tam je asi 5 vteřin ten timeout, takže jako hrát si s tímhle byl fakt jako docela o nervy. No a to už je ta seriová konzole. Já mám to PDF-ko. Tak. Ještě trošku v politice. Jo. V polovině roku 2009, možná jste to slyšeli, stala se taková věc, že Amazon na dálku smazal všem uživatelům jednu konkrétní knížku, kterou si koupili od nich v Amazonu. Jako na potvrdu to byla tahle ta knížka, 1984 a ještě tahle ta jedna. Jo. Stalo se to proto, že Amazon umožňuje vlastně jakoby vydavatelům, aby se u nich zaregistrovali a prodávali tam prostě nějaké svoje publikace, nějaké svoje knížky. A oni prostě po čase, kdy tam tenhle ten titul měli v nabídce, tak zjistili, že ten, kdo to tam prodává, k tomu nemá práva. Takže prostě se zachovali takhle, což vyvolalo určitý vzrušení na internetu, že teda na dálku Amazon ovládá jako tyhle ty device, že, který prodával. Mimo jiné jsou tam funkce, kterýma se do Amazonu odesílají logy z té věci. Není úplně jasný, v které situaci kdy, jestli oni to nedálku vyvolají a tak. Další zajímavá věc je, že tady dole má to zařízení takovou ještě menší dírku než ten zeriák. A je to mikrofon. A všude se tvrdilo, že ten mikrofon je vypnutý, tak můžeme si to vyzkoušet, jestli opravdu je vypnutý. Jo, a tam mám připojení. Takže root. A to mám. Record minus L nám řekne, jestli je tam nějaký zařízení, přes který je možný nahrávat. Tak vidíme, že ten mikrofon je živej. To je jedna věc. A přesto pojďme šílený příkaz. Kde to mám? Record minus D10. Minus D1. Je to tak, jo. TMP test. Vav. Můžeme zkusit, jestli něco nahrává. A... Děkuji. Ty vole, abys mi to... Jo. To jsem hejbnul kolektor. Trošku hardware issues. Ještě na centru. To je kolik diváků, 2 centru světěž. Chalu. Ale to se tam... Jo, co si ale to se tam, něco tady.
Jak dlouho trvá, než to pošle na analýzu do Amazonu? No normálně prostě ten file jde přehrát, to znamená ten mikrofon je zapnutý, že jo? To jste vy. Samozřejmě, když chce člověk něco ukázat, tak to nechci, že? To je jasný, že tak Amazon poslouchal, ale že to je vždy perpektivní. No, tak dobře, že dobročinně dají. Ale většině dělá. Už si vymyslel, jak zabránit tomu vyklutí na dálku. Těžko. Přehrát Amazon do host, aby... No, je tam prostě uchyla ta Apple, kterou to potom jde přehrát. Ne, jo. Co? Čisto mu dáte do pipeline. Asi jo, no. To je, co si na to pešlu. To vám ukážu po tolku. No a to je všechno, co si... Dobrý.